Děkuji za udělení slova, dámy a pánové. Je to pro mě velká čest, že před vámi mohu dnes vystoupit na to uvedené téma a jsem velice rád, že jste zvážili, že je dobré věnovat čas i tomuto tematickému zaměření v době, kdy většinou lidé ještě bývají na dovoleních. Takže, dámy a pánové, vystoupení České republiky z Evropské unie podle příslušného ustanovení Lisabonské smlouvy by v první řadě znamenalo, že Česká republika jak v domácí, tak v zahraniční politice plnohodnotně navazuje na smysl vzniku Československé republiky z roku 1918. Založení svrchované Československé republiky, až obnovilo českou státnost v československé demokratické podobě a navázalo tak na tradici české státní ideje, tak zároveň velmi důrazně navázalo na její mezinárodně politický a kulturně civilizační smysl, tedy té české státní ideje. A to v celoevropském rozměru. To konkrétně znamenalo, že za prvé obnovená česká státnost prokázala neudržitelnost nedemokratického centrálně dirigovaného útvaru Rakousko-Uherské říše v konfrontaci s evropskou realitou obnovovaných demokratických státních individualit jako nezastupitelných svéprávných celků. A za druhé, vznik Československé republiky byl neodlučně spjat s dlouhodobým úsilím vytvořit evropskou jednotu založenou na svobodných demokratických státech, a to zcela rovnoprávných, bez ohledu na jejich velikost, moc a sílu. Takto svobodně a zcela rovnoprávně nejen ustavené, nýbrž i právě tak fungující seskupení, se mělo vyznačovat silnou spojeneckou vazbou na Spojené státy americké, které fakticky vyhrály první světovou válku, jako světově nejvýznamnější demokracii. Děkuji. Vystoupení České republiky z Evropské unie by v nynějším mezinárodním kontextu obnovilo oba uvedené základní elementy založení a existence Masarykovské Československé republiky. Výmluvně by poukázalo na nereformovatelnost a proto neúnosnost a bezvýchodnost bytostně nedemokratické dirigistické organizace Evropy, řízené de facto převážně jedinou, a to nejsilnější evropskou mocností, tedy Německem. Dosud převážně monetárně, fiskálně a ekonomicky vysvětlovaná krize hlavně jižního křídla Evropské unie by vystoupením České republiky z unie zvýraznila a názorně předvedla svou celoevropsky platnou politickou příčinu a podstatu. Tedy příčina, hlavní příčina té současné krize unie není ekonomická, ale politická. Přátelé, mravně politická. Česká republika by tímto závažným krokem zároveň prokázala opodstatněnost a uskutečnitelnost obdobného úsilí, jež se výrazně projevuje na britské politické scéně mezi britskými občany vůbec, a jež v zásadě odpovídá převažujícím odmítavým trendům veřejného mínění ve vztahu k Evropské unii ve všech členských státech Evropské unie. Na to jsou statistiky takzvaného Eurobarometru. S možností rozpadu prokazatelně nedemokratické politické struktury, celkové orientace a přinejmenším měnové eurozóny jako chronicky kolabující páteř Evropské unie ostatně vážně počítají i Spojené státy americké a další vyspělé státy světa. Obdobně skeptický názor na udržitelnost nynější podoby Unie a přinejmenším Evropské měnové unie, co by je jeho základu, významně posiluje i v samotném Německu.
Na politické úrovni je to především nově vzniklá, po odborné stránce výrazně profilovaná středostavovská politická strana, když se jmenuje Alternativa pro Německo, a kromě ní významné osobnosti, jako například na německém ministerstvu financí působící šéf tamních odborných poradců, finanční expert Kai Konrad. A tento pán letos 17. srpna v německém tisku uveřejnil své očekávání nevyhnutelného rozpadu eurozóny. K němuž by, jak zdůrazňuje, mělo dojít jak v zájmu perspektivní budoucnosti Německa, tak Evropy. Konrad předpokládá, že by země, jež se kvůli přijetí eura dostaly do neúnosných hospodářských a politických potíží, nakonec mohly Německo přes jeho politické zábrany efektivně dotlačit k vystoupení z Evropské měnové unie, tedy z eurozóny. Jestliže by totiž, jak Konrad vysvětluje, cituji, Německo a několik dalších silných zemí měnovou unii opustili, euro devalvuje, a jeho evropské země by se tak hospodářsky opět dostaly na nohy. Konec citátu. Německo, jak zcela odůvodněně konstatuje tento šéf poradce spolkového ministra financí Schäubleho, každopádně není to, a to zdůrazňuje, samo eurozónu zachránit. Spoléhání na Německo v tomto ohledu je marná lásky snaha. V souvislosti s neperspektivní budoucností zřetelně nedemokratické evropskou realitu soustavně ignorující Evropské unie a s ohledem na stále reálnější a časově se přibližující scénáře jejího rozpadu se u nás vyskytuje strach z obnovení nadvlády Ruska na geopoliticko-strategicky klíčovém území Evropy mezi Německem a Ruskem. Tato houževnatě opakovaná obava ale postrádá reálný základ. Vzhledem k členství většiny států uvedeného geopoliticky nesmírně významného územního pásu, který Masaryk označoval jako ústřední zónu střední Evropy, v Severoatlantické alianci. Tedy NATO totiž jako jediné reálně zaručuje bezpečnost většiny zemí zóny mezi Německem a Ruskem jako svobodných demokratických států. Vystoupení České republiky z Evropské unie by nejen v evropském, ale právě tak globálním kontextu důrazně poukázalo na neopodstatněnost a faktickou nereálnost politických koncepcí dirigistického centrálního řízení, a to nejen Evropy. Tedy nejen, jak je předvádí demokraticky očividně nelegitimní útvar Evropské unie, ale právě podle jejího vzoru i ve světovém měřítku, jak hlavně v prostředí kolem OSN vytrvale prosazuje velmi aktivní a od reality neméně odtržené hnutí zastánců výrazně nedemokratického takzvaného globálního vládnutí, v originále Global Governance. Vystoupení České republiky ze stále těsnějšího sevření na státně nedemokratické Evropské unie by Českou republiku poměrně účinně vymanilo z dost možného katastroficky násilného vyústění nynější trvale sílící politicko-ekonomické krize Evropské unie. Jak se stále zřetelněji ukazuje, Evropská unie ji není ze zásady ochotna skutečně řešit. Musela by totiž přiznat chybnost hlavních principů své existence a jim odpovídajícího klíčového rozhodování. Skutečně kritického pohledu na sebe sama proto hlavní federalistický proud Evropské unie přirozeně není schopen. A to je i hlavní důvod, proč je marnou snahou a vyloženou ztrátou času usilovat o podstatnou reformu Evropské unie zevnitř, jak u nás o to usiluje například ODS nebo i Václav Klaus. Vystoupení České republiky z Evropské unie by rozevřelo na druhé straně vějíř reálných možností, jak by Česká republika po uskutečnění takového kroku mohla postupovat. Odchod z Evropské unie by vůbec neznamenal odstoupení od smlouvy o evropském hospodářském prostoru, tedy od výhod společného evropského trhu, i když ty výhody jsou také diskutabilní, ale prosím, jsou některé dost reálné, ani od takzvané schengenské smlouvy o otevřených hranicích mezi některými evropskými státy.
Jejím členem, tedy té Schengenské smlouvy, je například jako nečlenský stát Evropské unie Švýcarsko a členem Evropského hospodářského prostoru zase Norsko, jež tak jako Švýcarsko rovněž není členskou zemí Evropské unie. To například znamená, že námitka již tvrdí, že by naše vystoupení z Unie znamenalo citelnou ztrátu nepopiratelných výhod společného evropského trhu, je od základu mylná. Po vystoupení z Evropské unie by se Česká republika mohla skutečně svobodně rozhodnout, jakou cestou se vydá. Zda se připojí k Evropskému sdružení volného obchodu, pod zkratkou EFTA, nebo bude následovat švýcarský příklad soustavy zvláštních smluv s Evropskou unií, či zvolí jiné postavení v podobě smluvních vztahů mezi evropskými státy. Odchod České republiky z Evropské unie by ale také ze strany Evropské unie mohl vyvolat krátkozrakou historickou reakci ve formě dotčené odvety proti odpadlíkovi. Například v podobě drsného požadavku vrátit unii poskytnuté finanční prostředky. Po právní stránce by ale byl takový odvetný postup nanejvýš pochybný a stěží vymahatelný. Asi jako kdyby Česká republika požadovala na Slovenské republice navrácení československých finančních transferů na Slovensko zpátky do Prahy. A členství České republiky v Severoatlantické alianci, do níž je začleněna většina členských států Evropské unie, by nepochybně účinně vyloučilo jakoukoliv možnost Evropské unie pokusit se v odvetě proti České republice, dokonce o nějakou násilnou vojenskou akci. Souhrně řečeno, vystoupení České republiky z Evropské unie by v mezinárodně politických souvislostech v první řadě názorně ukázalo, že lze vážně a reálně uvažovat o skutečné alternativě k nanejvýš problematickému uskupení, jaké v Evropě představuje demokraticky nelegitimní polostátní Evropská unie. Tedy, že Evropská unie má smysluplné, mnohem životaschopnější a ve srovnání s ní skutečně demokratické a svobodné alternativy evropské součinnosti. Svým vystoupením z Evropské unie by se Česká republika stala průkopnickým státem při obnově základních principů demokratické civilizace Evropy, jež Evropská unie přes všechny své slavnostní proklamace ve skutečnosti závažně ohrožuje, kriticky oslabuje a porušuje. Tak by se náš stát viditelně a přesvědčivě navrátil k nejvýznamnějším tradicím svých pohnutých dějin, tedy jako skutečný a výrazný spolutvůrce demokratické alternativy evropské civilizace. Jak známo, dějiny Evropa má i jiné než demokratické alternativy. Takový krok by předvedl, že představa o možnosti zřídit centralizovaný kvazi nebo zcela státní útvar evropského rozsahu je slepá ulička dějin. Ve Spojených státech a v Evropě by takový čin rovněž způsobil závažné oslabení poměrně rozšířeného naivního přesvědčení o přenositelnosti modelu vzniku Spojených států amerických na zásadně odlišné evropské podmínky. Obdobný efekt by vystoupení České republiky z Evropské unie způsobil v Asii, kde by otřásl nereálnými vizemi o perspektivách velkých asijských či euroasijských říší budoucnosti. Ze všech výše uváděných důvodů je nejvyšší čas, aby Česká republika zásadně přehodnotila své další setrvání v Evropské unii a rozhodla se k vystoupení z ní, a to jak ve svém, tak celoevropsky dlouhodobém zájmu. Děkuji vám za pozornost.